Je skvělé vás všechny pozorovat, jak jste úzce spjatí s vašimi mobilními mazlíky a jak moc jejich prostřednictvím telefonujete. Ale pozor, jakmile se chystáte vycestovat a překročit hranice vašich drahých mobilních operátorů, mění se vaše levné tuzemské tarify na nepřítele, který útočí na vaše peněženky. Jste donuceni se na zahraniční hovory smluvně a finančně uvázat u vašeho operátora. Se mnou se ale vázat nemusíte, jsem totiž vaše nová mezinárodní roamingová SIM karta nabitá službou Eurosim Travel. Jsem stále s vámi, jelikož funguji všude tam, kde mě potřebujete a ušetřím vám celé stovky nákladů na hovorném a datech v porovnání s vašimi drahými mobilními operátory. Že nevěříte? Příchozí hovory vám ve většině zemí zajistím zdarma a odchozí hovory jsou v porovnání s vašimi operátory také téměř zadarmo. Tak si mě prostě jen kupte a volejte. Nabíjejte si mě podle potřeby a možností vaší peněženky. Je jedno, kde se zrovna nacházíte a komu voláte. Cena hovorného vždy zůstane pod vaší kontrolou a nikdy neutratíte více, než chcete. A kdyby mi náhodou došel kredit, nikdo vás neodpojí. Naopak, stále se vám všichni dovolají a sama jsem schopna poslat až 5 SMSek denně zdarma s prosbou o zavolání. Ceny příchozích SMSek jsou také zdarma, taky si mě můžete hlídat pomocí GPS, abych se vám nestratila z dohledu, potradit za vaše stávající číslo, zaslat SMSku z celého světa za 2 koruny a mnoho dalšího. Mé služby představují zcela jasnou odpověď na to, jak můžete ze zahraničí volat levně, pohodlně a nezávisle na virtuálních operátorech a problematických spojeních přes internet. Vaše cestování dostává nový rozměr a smysl, protože čím více se mnou provoláte, tím více ušetříte. Buďte díky mně ve spojení s vašimi blízkými, rodinami, kolegy a partnery napříč kontinenty, protože roaming teď dostal smysl. Eurosim Travel je ten smysl.